jednou z atrakcí Synthesia Festu je také souboj v páce, tak si ho pojďme vyzkoušet. Máte možnost se ještě zapsat. Má to jeden velký... Ahoj, tak co se tady děláme na tom stanovišti? Takže já bych vás teda chtěl všechny pozdravit a jestli si můžete představit aspoň. Jmenuji se Aleš Bejr a na tomhle stanovišti se dělá páka. Jsem mistr republiky v páce, abych se pochlubil, a účastník mistrovství světa taky. No, takže můžete vysvětlit, jsem malinko jakoby chromé, jo, jestli vám to teda jako nevadí. Víš jak, ta páka zase není úplně tak jako bezpečný sport. Takže, oficiální pákarský stůl. Možná jste to třeba viděli v nějakém filmu se Stallonem, že jo, jak to tam prostě jede. Takže to je, jak to tak bylo, tak to je. Madlo, levačka se drží, protože tady je páka, stůl na pravačku, jo. Loket na podložce. No, jestli můžeš dát libovolně, samozřejmě nejlepší je, když se podíváš, tak já to mám i zapřenou nohu. Protože páka oficiální se jede celým tělem. Takže jsem zapřenej, držím se a povel je nehýbat, ready, go. Na to go samozřejmě potřeba co nejrychleji vystartovat. To je jak sprinter, kdo první vystartuje, ten většinou vyhraje, že jo. Takže nehýbat, ready, a teď právě zapojíš to celé tělo, hele, go. To znamená, hele, nehýbat, ready, go. Staň mi viděl, viď? Takže to je asi tak jako k těm pravidlům, jo, zhruba. Jo, můžeme si to vyzkoušet? Jako se mnou bys si to chtěl vyzkoušet? No jasně. No ale hele, pokud se zejtíš, nevidím v tom problém. Okej, okay, tak jdeme. A počkej teda jako. Chceš jako nějak na záchvě, jo, nebo co jako? Momentos. Takže, tablety. Tak nic, no. Tak jedeme, Kimu! Takže to už startuji. Tak, startuji. Není problém, samozřejmě, všechno máme... Nehýbat, ready, go! Kurva jedna, vole! Masiu! To se posral, ne? Páčka, já to zvrátím ještě. On to dělá, ten člověk, to není možný. A co to je? Čekuje. Jak je možný, že jsi mistr světa, ne? No ale podívej, mám jako úraz, takže to je jako bys úrazem, nebo co jako? Nebo co jako? Nebo to by si to nějaký, ty máš nějaký problém, nebo co? Co jako? A co to na to tře? A co teďko, teďka? A má toho šáret. A že se mějte a kdo bude mít samozřejmě zájem, tak vypukne velká soutěž a dnes jsme tě myslím na 8 totální brutální finále. Dobrý jo, super, dík.